Priorita dnešního večera je z toho, co se jako sešlo, udělat nějakou důstojnou jako prezentaci tomboly. To znamená, že se tady sešlo Přijde mi, šerife, nechci vymyslet něco jako, že by si něco jiného. tak já bych vymyslel, takhle když to ne. Dobře? No tak ty vole, já mám nějaký dávno. Kamarádky, dovolte mi, abych vás jménem všech osadníků přivítal tady u nás v tom krásném údolí Vandráků, oficiálně trenské a sportovní osady Old Wanderers. Jsem moc rád, že jste přijali naše pozvání a dorazili jste v té dnešní uspěchané době s náma prožít, doufám, že snad teda krásné odpoledne. Jak už všichni víte, letos osada slaví 95 let od svého založení. 95 let. Pěkně dlouhá doba. Za tu dobu osada prožila krásnou dobu předválečnou, přežila dobu poválečnou, přežila i dobu normalizační, i takzvanou dobu porevoluční. Tahle doba nebyla lehká pro osady, hodně jich mělo problémy a hodně jich i zaniklo. My jsme měli to štěstí, že jsme vydrželi. Myslím si, že z těch kluků, holek, co sem v roce 1930 kousek za Prahu přišli, objevili tohle údolíčko, by si ani ve snu nepomysleli, že skoro za 100 let se tady někdo v tom jejich údolí sejde, zavzpomíná na něj a že v tomhle údolí přežije kamarádství, touha se bavit a i nějaký ten sport. Na této osadě byla založena Tremská liga v nohejbalu. Ta pak přišla do oficiální soutěže, která trvá dodnes. My jsme teda už vydrželi organizovat jenom ty nohejbalové turné. Jeden menší pro ty šiky, jako jsem já, a jeden větší, letos, jak my říkáme, velký nohec, letos už to byl 79. ročník. Povedlo se nám sem natáhnout zase ligový kluky, ligový manšafty i s mezinárodní účastí a věříme teda, že půjdeme dál. Základ toho, že jsme se tady dneska sešli, ten dali naši tátové a mámy už v 70. letech minulého století, kdy to bylo období na osadě lásky a plodnosti a porodnosti. Narodilo se tady hodně malých osadníčků. Ty pomalu rostly, rodiče jim svojí výchovou ukázali cestu a
Z těch malých kluků a holek už jsou dneska zralí muži, přezrálé ženy a ta parta drží doteď. Já jim za to moc děkuju. Doufám, že to ještě aspoň nějaký rok, aspoň do té 100 tady v této náladě a partě vydržíme. Bohužel čas nezastavíme a ty naše mámy, táty už počítáme na prstech obou rukou. Některým ani zdravíčko nedovolilo dneska dorazit a ty, co dorazili, jim to zdravím a doufám, že se ke všem dostanu a promluvím s nima. Teď bych poprosil naší guru osady, Květušku, jestli by řekli něco, řekla a pomohla mi trošku. Nebudu mluvit z patra, protože jsem nejstarší osadnice a nemoce stáří už se objevily, protože to mám napsané. Milí kamarádi, kamarádky a přátelé osady. Také já vás všichni zdravím na naší oslavě. Chci vzpomenout na naše dědy a otce, kteří našli toto krásné údolí a vybudovali tady základy naší trampské sportovní osady. Svoje chaty, hřiště, společnou osadní chatu a léta udržovali kdysi funkční koupaliště. Prožili jsme tady my, naše děti a vnuci, krásná léta. Škoda, že čas tak utíká a časy se mění. Chtěla bych poděkovat našim dětem, že drží osadu a vedou ji dál a dobře a obětavě. Přála bych si, aby kamarádství a sport na osadě pokračoval, aby i další generace zde našly takové naplnění života, jaké jsme tu našli my. A chci poděkovat tady Jardovi šerifovi, že prostě tu osadu vede dál obětavě. Nakonec bych chtěla pozdravit do nebe naše kamarády a kamarádky naším starým trampským pozdravem. Kdo si ho pamatujete, pojďte mi pomoct. Inkalamaya! Jim! Inkalamaya! Jim! Inkalamaya! Jim! Nezapomínej, když rád se nesívá, pouze ty víš, jak je to. A tady máme kulatoučké číslo, kulatoučké oranžové číslo 200. 200. A je skoro co kostela zvon mi rozpomíná. Jsi do světa víc, stačí si jen v hlavě